Tohle je můj domácí mazlíček, říkám jí Pík, protože mám alergii na pík. a bylo mi řečeno, že když se vystavím zdroj alergie, tak mě to přejde, takže ji tady mám a funguje to. Můj život není úplně jednoduchý, mám 13 Pík, těžkou pík, pík, syndrom, alergii na pík, a na pík, a v tuto chvíli ještě permanentní. pík, Mám rád starší, pík, navazuji s nimi intimní vztahy, ať už vážné nebo méně vážné. Mám rád pík, z pozice dominantního jedince. pík. Může začít. A dál? Jsem pokoukl fígl od mého Oliviera při krájení Pík, klouže po kloubech. Není tam riziko, že se člověk krouhne nožem, ale ten nůž vlastně klouže po té ruce. Když má člověk pík, samozřejmě, což já pík, nemám. Ježiš, to má taky nějaký pík, tady. pík, Krabicové víno bohatě stačí a bude fungovat. pík. To jsou brejle na krájení cibule. Jo, mám jaký rozbitý mrchy, hele. Pík, Co pa ty? Chtěla bys do polívky? Jo, to je v pohodě. pík, To tak nevadí, tak tohle půjde sem. pík, Jo, Oliviera pík, není potřeba, je to rohlík. Ještě přidáme ten toustáč. Dáme rum, aspoň z toho něco bude mít Pavel. Ten bude mít radost. pík, Já jsem do té žemlovky dal cukr, no nejsem já. pík, pík, Vítej, no. No, nazdar. pík, pík, Tohle je Pavel. pík, Já ti teda ještě naliju šampaňský. pík, Pro Viktora, pro vysvětlenou, proč mám flek na kapuce. Pavel mě To včera můžu já, no. polil Prostě gulášem a omylem. řekl, že by to pík, nevadí, takže by to nevadí. Mám tady teda pro vás, pík, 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 on se tam zavřel. pík, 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 Či to byl nápad? pík, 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 Celý den běhám s tabletem přes rameno, Pík. se dáda pík, a mám z toho úplně vyhozený do háje. Píchám starý Pík. píky, máte s tím problém. pík, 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 Takže gerontofil. Máš s tím pík, problém. pík. Co se stalo? Karel uklouznul. No tak tohle dostane Pavel. Pík, Mám dole ve sklepě takový velmi malý, velmi, řekl bych, decentně zařízený pík, salonek. Míchám sníh. Jde to pomalu. Nemám, právě že nemám. Oni jsou neskutečně Pík. drahý, takže já už to chci mít za sebou dneska. pík, Babička dělávala Že jo? výbornou. A mě nesmí rád. Co? Tu žemlovku. Ano. A babičku to Babičku předpokládám. mám stále rád. Tak žije. Ano. Jsi fakt, pík, víš to, já jsem se fakt snažil. Zítra se teda asi uvidíme u Jany. Ano, zítra se uvidíte u mě, já vás vítám na zítřek a zvu všechny. pík, Jste v dobrý náladě k nám. pík, Já už nevím. pík, Fakt, pík, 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 ty běž do háje. Furt to děláš. Řekl jsem, že to je dárek od babičky. Ježiši Kriste už ale. Mám toho fakt plný. pík, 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 pík. Pík, Jsem vážně přišel v rukavicích. pík, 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 pík. Ano si, já děkuju moc, že jsi za mnou zastavil. Velmi si toho vážím, Pík, ale poprosím tě, jestli bys pík. mohl Jasně. být, já si asi potřebuju tady teďka dát trošku do biče.